Dlouhá historie, strasti plná minulost, mnoho životních cest a spletitých vztahů. Odhodlání, sny, plány, touhy a nové začátky, které spojuje láska k půdě, úcta k předkům a tradici, víra ve smysl a správnost vytčeného cíle, pracovitost a pokora. Inspirují vás zajímavé životní příběhy? Úspěšné podnikatelské záměry realizované po generace? Vztah k lidem, zvířatům a přírodě? To vše najdete na selském dvoře na rodinné farmě. Jaké jsou příběhy těch, kteří byli nominováni do soutěže Asociace soukromého zemědělství České republiky Farma roku 2016? Kdo se stane jejím vítězem? To se dozvíte 15. prosince v Pražském divadle ABC na slavnostním vyhlášení výsledků tohoto prestižního klání.